Tak čau čau, správně Radstare, zdravím tě, je to tu, konečně, konečně pořádný šnek s pořádným autem. Je to tak akurát, jako začneme krásně zvolna takhle po ránu. A postupně budeme postupovat na rychlejší auta, hele. Ale konečně teďko to bude šnek, který opravdu je šnek, jako jo. Tak doufám, že to nebude na půl dne. Musím to dneska krásně odjezdit všechno. Snad mi na to zbydou síly. Mám tam šneka, chci si tam odjet to IRCčko a chci i to SRMko, který je tam rozdělený na tři. Možná to zkusím rozjet třeba se třema různýma autama nebo tak něco. Jenom tady máme trošku mystifikaci, protože to není číslo 17, ale je to číslo 18, jo. Je špatně založená rally, no. No, uvidíme, jak to půjde. No a potom, teďko si odjedu šneka, dám asi to jercečko, uvidíme, jak to půjde, možná dám třeba nějaký jeden lek, nebo jednu tu rally z toho SRMK a potom si dám asi nějakou pauzu a na večer bych nejspíš udělal ten rare. Snad mi na to zbydou síly ještě, no, tam je nějakých 160 km, což není úplně málo. Ale odjel jsem už i víc. Tak, vypadá to, že to snad jede, obraz vidím. Slyšet jsem snad taky, tak to asi odstartujem. Jakoby víc šnekový auto asi si představit už nejde, jo. Tohle to je prostě pravá esence Šnek Rally. 3, 2, 1, jeď. Horizont 50, drž se vpravo, levá 3, neřeš, 40. Pravá 2, dlouhá 30. Skok, váže, pravá 3, 30, levá 5, pravá 5, 60, skok, 100, most, skok, váže, bacha, kope, drž se vlevo, pravý vracák, dlouhá, levá 4, drž se vlevo. Opatrně, pravá 2, neřeš, 40, levá mírná, řízni. Horizont 100. Levá 4, 60. Pravá 3, dlouhá 30. Skok. Pravá 3, utáhne, levá 6, neřeš, 60, pravá mírná, 40, skok, 100, pravá 4, zúží, váže, levá 3, neřeš, 30, levá 5, neřeš, váže, pravý vracák, utáhne, zúží, levá 5, pravá 4, neřeš, 80, horizont 140, drž se vpravo, levá 3, neřeš, 70, pravá 2, dlouhá 30, skok, to už jsem se malem převrátil teď.
váže. Pravá 5, 50. Skok, 80. Most, skok, váže, bacha, kope. Drž se vlevo, váže, pravý vracák, dlouhá. Levá 4, drž se vlevo. Opatrně, pravá 2, nezeš. Levá mírná, řízni. Horizont, 80. Levá 4, 50. Pravá 3, dlouhá, 40. Skok. Pravá 3, utáhne. Levá 6, nezeš. Pravá mírná, 60. Skok, 80. Pravá 4, zúží. Levá 3, nezeš. Levá 5, nezeš, váže. Pravý vracák, utáhne, zúží. Musíme tu ručku taky, hele. No, co to funguje. Pravá 4, nezeš, 120. Horizont. Cíl. No, pár sekund za radstarem. To je dobrý ještě. Tím se dá pracovat. Očekávám dojetí bez SR, že mě pojedeš. Ok, dobře, dobře. A ty máš vlastně nějaký SR-ko, nebo jak? Aha, teď se mi vypnul chat. To musím refreshnout. Dvě SR, no tak to je velká šance. Limnis plastiras, ty brďo, to je nějaká taková ta Afrika, ne? Rozgrýt, takže Řecko, ale to je jedno. To je skoro stejný. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, horizont, 200. Bacha, pravá dva, možná. Tady bych určitě skapal, kdybych jel s nějakým rychlejším. Levá dva, 80. Pravá 2, dlouhá 100. Levá 2, nezeš, 80. Pravá mírná. Levá 5, nezeš, 70. Pravá 2, 60. Levá 5, dlouhá. Bacha, pravá 6, možná 100. Levá 6, 60. Opatrně, pravá 3, možná 120. Hele, krávy. Levá 2, dlouhá. Pravá 6, 70. Děkuji, čau, čau, díky, díky. 80.
6, stop. Levá 2, zúží, 70. Dobře, ani v Trabantu nebudu radši koukat na svět, jo? Pravá 2, utáhne, 70. Ono to svádí, že to jede pomalu, že má člověk času dost. 70. Pravý vracák, utáhne, rozšíří, 120. Pravá 6. Levá mírná, 120. Levý vracák, neřeš, 180. Pravá 5, váže, levá 6, utáhne, drž se vlevo, kope, 120. Pravá 6, utáhne, váže, pravá 2, 100. Levá 6, 120. Pravá 5, neřeš. Levá 4, 50. Pravá 3, 70. Levá 3, neřeš. Váže, pravá 3, na. Pravá 3. Bacha, levá 3, váže, pravý vracák, možná. Levá 5, váže. Levá 2, 80. Pravá 6, dlouhá. Pravá 5, možná, 40. Levá 4, 80. Pravá 4, neřeš, váže. Levá 3, neřeš, 120. Pravá 2, utáhne, váže. Levá 3. Pravý vracák, neřeš, váže. Pravá 3, dlouhá, 60. Levá 4, 70. Klikaté, pravá 4, levá 4, neřeš, 70. Pravá 5. Klikaté, pravá 6. Levá 6, utáhne, váže, levý vracák, rozšíří, 120. Pravá 5, neřeš, 120. Levá mírná, 140. Pravá 5, neřeš, váže, levá 6, 80. Levá 5, neřeš, 60, pravá 5, neřeš, horizont, 50, levý vracák, rozšíří. Pravá 2, dlouhá, rozšíří, utáhne. Levá 3, váže, pravá 2, 60. Levá 4, neřeš, 180. Pravá 2, 80. Levá 3, utáhne, 100. Pravá 5, neřeš, 140. Bacha, pravý vracák, dlouhá. Levá 6, rozšíří, 140. Pravá 6, neřeš, 140. Levá 2, dlouhá, 300. Pravá 5, utáhne, 70, levá 3, váže. Pravá 6, dlouhá, váže.
pravá 4, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, 160. Levá 5. Opatrně. Pravá 6, horizont, drž se vpravo, 70, levá mírná, 40, pravá 5, utáhne, váže, horizont, řízni, levá 4, utáhne, rozšíří, 140, horizont, drž se uprostřed, levá 6, cíl. No, dobrý. Na začátku jsem koukal do chatu, že mě málem i Ferun pojel, ale dobrý, ale na konci je za mnou, takže všechno dobrý. Ferun zajel životní výkon. Na začátku asi jo, no, tyjo. Budu muset normálně začít trénovat. Akorát nevím kdy. To není pro plně zaměstnaný lidi takovýhle věci. Nic, hele, jedem dál, Monster HC, ty brdě, co to je? Je to 2,5 kilometru. To je hill climb, a to vůbec jede do kopce tohle auto? Tohle jsem tam dal zecu. Tak uvidíme, koukám, že tam mám defaultní rozpis, no. Tak na to přežiju. Levá 5. Levá 4. Pravá 5. Bacha, pravá 4, levá 6, pravá 3, levá 4, levá 4, pravá 3, levý vracák, váže, bacha, levá 6, váže, bacha, pravý vracák. Levá 3. Pravá 3. Levý vracák, váže, opatrně. Pravá 3. Levá 4, váže, horizont, váže, opatrně. Pravá 4. Levá 4, váže, bacha, váže, pravý vracák.
Drž se vlevo, váže, opatrně. Pravá 4. Levá 2. Levý vracák. Pravá 4. Pravý vracák, váže, opatrně. Klikaté, váže, opatrně. Levá 3. Pravá 3. Opatrně, váže, levý vracák. Pravá 6, levá 6. Yes, dokázali jsme to. Yes, dokázali jsme to. Ale zajímavá RZ teda. Vystačil jsem si krásně s dvojkou a trojkou. Ale zajímavý, a to jsem snad ještě nejel, tohleto nikdy. Do fíku, čau čau, hele, tyjo, nechal bych se potlačit, no, kdybych si to přečet dřív. No ale tím máme úspěšně za sebou první lék. Teď si dáme nějaký naskar s Trabantem, jo. Na lehkou opravičku bakelitu. A co tady, jo, ono to bude ještě na tom, jo, na mokru. Tady gravel intermediate. Nebude lepší dát tam rovnou dry. Nebo sníh, ale to by mohlo být. Tak uvidíme, to bude hezky klouzat aspoň těch zatáček. Na, váže, skok, zúží, stop. Pravá 3, 160. Pravá 5, 60. Pravá 3, 140. Bacha, váže, na, váže, skok, zúží, 120. Pravá 3, zúží, 70. Pravá 5, 50. Pravá 3, zúží, 250. Na, váže, skok, zúží, 100. Pravá 3, 160. Pravá 5, 60. Pravá 3, 160. Bacha, váže, na, váže, skok, zúží, 120, pravá 3, zúží, 140. Pravá 5, pravá 3, zúží. Na, váže, skok, zúží, pravá 3.
pravá 5. Pravá 3. Bacha, váže, na, váže, skok, zúží. Pravá 3, zúží. Pravá 5. Pravá 3, zúží. Na, váže, skok, zúží. Pravá 3. Pravá 5. Pravá 3. Bacha, váže, na, váže, skok, zúží. Pravá 3, zúží. Levá 5, zúží. Pravá 3. Na, váže, skok, zúží. Pravá 3. Pravá 5. Pravá 3. Bacha, váže, na, skok, zúží. A máme to za sebou. No vidíš, docela to šlo. Ani to moc neklouzalo. Už to nemá to svoje kouzlo. Jiná verze nebo je to těma možná novejma rozpisama? Kdyby byla jen dvoukolová verze, mohl jsem dojet bez SR. Já ty si čekal, že už je to po dvou kolech konec a jo, jel si pak nějak blbě, jo. Že příští RZ pojedeš Radstar nebo Unfo. Ježišmarja. A Radstara musím pojet teď. Radstar má dvě SR, já nesmím mít SR, když nebudu mít SR, tak ho pojedu. To nejde vůbec. Tak to bych ho možná i mohl jako dát. No. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, levá 3, skok možná. Levá 1, odboč, rozšíří, na asfalt, stop. Pravá mírná, 60, horizont, pravá 5. Pravá 4, řízni, vynáší, až do, strom, levá 3, řízni, utáhne, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, řízni, na šotolinu, pravá 2, odboč, pravá, vynáší, drž se uprostřed, skok, 80, pravá 5, neřeš, 120, levý vracák, neřeš. Pravá 1, vynáší, kope. Horizont, pravá 5, drž se vpravo, 120. Pravá 1, odboč, na asfalt. Levá 2, řízni, 120. Levá 5, řízni, 120. Pravá 3, bacha, vynáší, 100. Pravá 1, odboč, na šotolinu.
levá 2, řízni, vynáší, 80, horizont, 140, bacha, bacha, levá 2, lehce řízni, vynáší, 60, pravá 2, vynáší, levá 5, pravá 3, řízni, pravá 1, odboč, pravá, levá 2, rovně, pravá 3, řízni, vynáší, řízni, rovně, 100, pravá 6, horizont, pravá 5, bacha, bacha, pravá 4, řízni, vynáší, až do, strom, levá 3, řízni, utáhne, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, řízni, levá 5, krátká, na šotolinu, pravá 2, odboč, pravá, vynáší, drž se uprostřed, váže přes horizont, skok, 80, pravá 5, neřeš, 120, levý vracák, utáhne, neřeš, 50, pravá 1, vynáší, kope, horizont, pravá 5, 120, pravá 1, odboč, na asfalt, levá 2, řízni, 100, levá 5, řízni, 120, pravá 3, bacha, bacha, vynáší, 100, pravá 1, odboč, na šotolinu, levá 2, řízni, vynáší, 70, horizont, 140, levá 2, lehce řízni, vynáší, 70, pravá 2, vynáší, levá 5, pravá 3, pravá 1, odboč, pravá, na asfalt, levá 2, teď si dej hodně bacha. Levá 1, odboč, levá, na šotolinu, kopeček. Pravá 1, klouže. Yes, dokázali jsme to. Máš yes, to odbočil jsem, nezabloudil jsem. Neuvěřitelný. Pepo, čau, čau, hele, zatím žiju. Ještě to jede. Žádný SRko. A Trabanta si zajeď. Takhle jednou za čas je to fakt sranda. Fakt odbočil. Je to neuvěřitelný, ale stalo se to. Přeskočit ne. R4 budou večer. To bude hlavní večerní program. Je to hodně dneska. A na R4 se musím pořádně najíst, jo. To musí být vydatný oběd, abych měl prostě energii na celých těch 160 km, jo. Budu u toho chystat další CSR. Počkejte, teď dneska teprve středa, ne?
80. Krátká, levá 4, horizont, pravá 4, zúží. Levý vracák. Pravá 2. Pravá 4, horizont. Jo, to nejde do toho kopce normálně. Pravá 1. Levá 3. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Krátká, pravá 3, váže, levý vracák. Pravá 3, zúží. Váže, levá 5. Pravý vracák. Levá 4, 40. No, hezky to šlo za tou ručkou. Pravá 5, neřeš, utáhne, 120. Bacha, horizont, váže, levá 3, krátká, pravá 4, váže, levá 6, pravá 3, neřeš, utáhne, 60, levá 3, zúží, neřeš, levá 3, utáhne, horizont, dlouhá, 100, pravý vracák, dlouhá. Levá 5, utáhne. Nevidím silnici. Bacha, levá 3, dlouhá, zúží, 50. Pravá 4, utáhne, 60. Pravý vracák, 60. Levá 2. Pravá 5. Levý vracák. Pravá 3. Levá 4. Bacha. Díra uvnitř, váže, pravá 1. Levá 1. Pravá 1. Levá 2, utáhne, horizont. Váže, pravá 4. Váže, levá 1, řízni, horizont, váže, pravý vracák, 40. Levá 2. Pravá 1. Levá 2. Pravá 3. Levý vracák. Pravá 3, 70. Levá 2. Pravý vracák. Pravá 3, utáhne, horizont, zúží, levá 2, 70. Levý vracák, 60. Levá 4, utáhne, váže, horizont. Pravá 1, hodně dlouhá, otevře, utáhne, 60. Levá 3, utáhne, váže, levá 5, horizont, 60. Levá 2, zúží, 60. Bacha, díra, uvnitř, váže, pravá 1, váže, horizont, 60. Levá 3, utáhne, pravá 3, dlouhá, rozšíří. Bacha, levý vracák, zúží, 50.
levá 4, zúží. Pravý vracák. Levá 2. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Krátká, levá 3. Pravá 6, horizont. Krátká, levá 4, bacha. Levý vracák, 50. Pravý vracák, neřeš. Levá 2, utáhne. Váže, pravá 5. Levý vracák, 60. Pravý vracák, krátká, levá 3, 140. Bacha, bacha, drž se uprostřed, skok, přibrzdi, 100. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, horizont. Levý vracák. Pravá 6, kope. Brzdí levou, kope, váže, levá 3, utáhne, horizont, 50. Levá 1, zúží, pravá 1, 50. Levá 4, poloviční. Pravá 2, neřeš. Levá 5, váže, horizont. Pravá 3, utáhne, 60. Levá 3, utáhne, horizont, rozšíří, 70, bacha, bacha. Krátká, pravá 4, levá 3, horizont, váže, levá 2, hodně utáhne, zúží. Pravá 4. Pravá 3. Levá 1, rozšíří, 70. Pravá 4, utáhne, horizont, váže, pravá 4, zúží, bacha, levá 5, pravý vracák, levá 3. Drž se uprostřed, horizont, váže, bacha, bacha, levá 5, neřeš, levý vracák, pravá 3, zúží. Levá 2, zúží, pravá 1. Levá 4. Bacha, pravý vracák, váže, horizont, levý vracák. Pravá 2. Levá 2, horizont. Pravá 2, 40. Levá 2. Levá 1, dlouhá, táhlá, neřeš. Levá 2, utáhne, dlouhá. Pravá 2, utáhne 1, poloviční. Levá 2. Pravá 2, 80. Drž se uprostřed, horizont, 100. Levá 5, 250. Jo, jsem dal taky pětku, jo. Levá 5. Pravá mírná, horizont. Váže, drž se uprostřed, skok, 180. Se bojím, tam nevidím za ten skok. Levá 6, 120. Bacha, bacha, brzda, levá mírná, 80. Levá 2, zúží, neřeš, 60. Pravá 4, váže, levá 3, utáhne, pravá 4, dlouhá. Pravá 2, váže, krátká, levá 3, řízni, pravá 3, utáhne, váže, horizont,
levý vracák, poloviční. Pravá jedna, dlouhá. Levá dva. Pravá tři. Váže, krátká, levá čtyři, horizont, 50. Krátká, pravá čtyři. Pravá tři, bacha, bacha, horizont, váže, levý vracák, 30. Pravá čtyři. Levá dva. Váže, pravý vracák, 60. Pravá čtyři, 70. Levý vracák. Pravá dva. Levá dva. Bacha. Horizont, váže, pravá dva, 40. Levá čtyři, utáhne, pravá pět. Levá jedna, neřeš. Pravá jedna, dlouhá, neřeš, utáhne. Levá tři. Váže, pravá dva, váže, levá dva. Levá tři, váže, horizont. Pravá jedna. Levá dva, dlouhá, utáhne. Pravá jedna, 40. Levý vracák, 200. Pravá čtyři, utáhne, váže, horizont, 60. Pravá pět, horizont, 50. Levá čtyři. Yes, dokázali jsme to. Takže to nejde. No, asi docela solidní, bych řekl, ale teda skoro 13 minut. Takováhle RZ-ta na toho Trabanta není úplně ono asi. Radši ty, co byly předtím, jo, jako ty 2,5 kilometru, to bylo tak akurát prostě, jo. No, na Auni, jo, to by jsem měl tak hodinu, si myslím, jo. S nějakou R4 nebo tak, tak to jedeš prostě, já nevím, 17-18 minut, že jo. Tím Trabantem to je fakt na dlouho, jako jo. No a Radstar je bezpečně za mnou, takže pokud nedám SRK, tak to bude všechno OK, jo. Peron už jede taky svoje tempo. Takže dobrý, jo, dobrý. Tak co nás čeká tady? Hrádek, jo. Hrádek, Stříčkovi a Šturec. Všechno krásně na asfaltu, všechno dráj, takže žádný problém. Tyjo, ani jsem to nerozbil, jenom ten bakelit jsem poškrával trochu. Já jsem si mohl pořádně vychutnout a nasátat mož. No já jsem hele spíš v půlce málem usnul, jako jo, ale dobrý, no. Tam bylo štěstí, že tam bylo jako hodně takových těch vracáků, který tě vrátí do reality. Bejt tam nějaký jako třeba rovinky, tak bych normálně usnul, jo. 3, 2, 1, ječeť. Levá dva, dlouhá, pravá dva, hodně utáhne. Pravá tři, rozšíří, 50. Horizont, 120.
levá 1, zúží 50. Pravá 2, 80. Pravá 2, rozšíří, váže, opatrně, 80. Retarder zprava, zúží, levá 2, váže, pravá 4, rozšíří, 160. Drž se vlevo, opatrně. Retarder zleva, utáhne. Ale no tak, ne, hlavně ho netře. Drž se vpravo, poloviční, pravá 3, levá 3, zúží, neřeš, 60. Pravá 2, poloviční, 70. Levý vracák, kope, 100. Pravá 4, utáhne, poloviční, horizont, levá 5, pravá 2, poloviční, 70. Pravá 5, 80. Levá 4, 70. Horizont, váže, levá 3, poloviční, možná, 60. Pravá 2, dlouhá, klouže, 40. Levá 4, 100. Drž se vlevo, váže, brzda, pravá 3, 70. Levá 2, zúží, váže, skok, most, 80. Pravá 4, dlouhá, 70. Horizont, váže, pravá 3, drž se vpravo, 160. Levá 5, utáhne 3, pravá 3, utáhne, levá 3, neřeš, na, most, 40. Horizont, 40, skok, 50. Horizont, levá 5, dlouhá, hodně. Prý skok, utáhne. Tam žádný skok nebyl. Pravá 2, zúží, opatrně. Most, pravá 2, levá 2, řízni, levá 3. Pravá 2, 30, levá 4, pravá 3, dlouhá, levý vracák, hodně utáhne, 70, levá 1, zúží, 70, pravá 4, 60, skok, váže, levá 4, 120, drž se vlevo, pravá 3, 40, pravá 2, dlouhá, 50. Levá 4, poloviční, 70. Skok, váže, levá 6, 80. Pravá mírná, 40, levá 4, opatrně, pravá 3, zúží, poloviční, utáhne, most. Levá 3, řízni, 40. Levá 5, váže, horizont, 70. Horizont, drž se uprostřed. Pravá 3, rozšíří, poloviční. Levá 4, poloviční, 60. Pravá 2, zúží, řízni, most, 80. Levá 4. Pravá 4, utáhne, levá 3, neřeš, 30, horizont, kope, váže, bacha, pravá 5, horizont, drž se uprostřed, pravý vracák, kope, 160. Most. Klouže, pravá 2, rozšíří, řízni, 80. Levý vracák, pravá 2, neřeš. Most,
Na šotolinu, pravá 2, poloviční. Horizont, pravá 4. Skok, váže, levá 4, 30, levá 3, zúží. Pravá 2. Ojojojojoj, to teda nějak zaklouzalo tady. Opatrně. Cíl. Ty brděl. Tolik jsem ztratil, jo, kdo tam zaletěl takhle. A tady už jsem se teda viděl skoro v tom stromu na konci, jo. A jak to, že jsem byl tak pom... Jo, teď já jsem se tam otočil to. Na tom retardéru. Vím. Někdy tam zbytečně brzdím, na tom asfaltu mi to tak nejde, jo. Slyším třeba prostě pravá 2 a brzdím, ale vlastně na tom Trabantovi ani potřeba brzdit kolikrát není, jo. Pravá 6, 140. Levá 6, 140. Pravá 6, 140. Skok 60. Pravá mírná 100. Levá 6, 120. Levá 4 utáhne. Skok 140. Most. Levá mírná, pravá 6. Horizont 40, pravá 5. Pravá 3, hodně utáhne. Levý vracák 40. Levá 2. Levá 6. Pravá 6. Levá 6, 80. Pravá 6, dlouhá. Most 120. Pravá 5, horizont 80. Levá 4, pravá mírná, pravá 3, utáhne. Levá 6, pravá 6. Levá 5, řízni 160. Pravá 6, dlouhá 120. Levá 6, dlouhá, horizont. Pravá 4, hodně utáhne, horizont, pravá mírná. Levá 4, řízni, 100. Pravá 6, 100. Pravá 3, 200. Pravá 6, dlouhá 120. Levá 2, horizont 120. Levá 6, 60. Levá 4, 120. Horizont 40, pravá 6, 180. Pravá mírná, 80, levá 6, levá 4, pravá 3, levá mírná, 180, levá mírná, 100,
levá mírná 150, pravá 6 250, horizont, levá mírná 100, levá mírná 150, levá 5, pravá 6 120, pravý vracák. Horizont 200. Levá mírná 100. Pravá 4, dlouhá 160. Horizont 60. Levá 6, uvnitř pozor 120. Levá 6, 120. Levá 5, váže, horizont. Cíl, příště trochu tempo. No, dejme tomu, no, ale nevím. Nevím, no. Románia Choš, tyjo. Tam přede mnou letí jak blázni. To jsem si myslel, že jsem to nezajel úplně jako nejhůř. Jo, ale stejně jsem dostal 15 vteřin. Oni toho Feruna jsem teda udržel za sebou, no. Horizont 120, levá 6, 50, horizont, levá 4, bacha, bacha, pravá 5, levá 3, horizont, pravá 2, dlouhá 60, levá 5, pravá 3, utáhne, levá 3, utáhne, horizont, pravá 3, 40, bacha, levý vracák, pravá 5, kope, levá 4, pravá 4, hodně utáhne, levá 4, utáhne, horizont, pravá 3, zúží, 80, pravý vracák, levá 3, pravá 3, utáhne, horizont, levý vracák, 60, levá 4, utáhne, horizont, pravá 3, horizont, 50, horizont, pravá 4, zúží, levá 6, 40, levá 6, levá 5, 80, horizont, 80, levá 2, dlouhá, horizont, 40, pravá 3, dlouhá,
horizont, levá 5, 70. Horizont, pravá 5, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, horizont, 120. Kope, váže, levá 6, dlouhá, bacha, bacha, 120. Pravý vracák, 80. Pravá 6. Horizont, levá 6, bacha, bacha, 60. Brzda, horizont, 100. Levý vracák, 80. Horizont, kope, 80. Horizont, levá 5, 70. Pravá 4, levá 6, dlouhá, bacha, 140. Levá 3, utáhne. Pravá 2, 70. Levá 2, 40. Horizont. Levá 5, pravá 2, neřeš, levá 3, 60, pravá 2, neřeš, levá 3, horizont, 80, pravá 3, 40, kope, 100, horizont, váže, levá 5, 100, pravá 4, pravá 3, pravá 5, bacha, bacha, 50, pravá 3, hodně utáhne, levá 3, horizont, pravá 3, 70, pravý vracák, levá 4, pravá 3, neřeš, váže, horizont, levý vracák, 70. Horizont, váže, levá 4, horizont, váže, pravá 4, 50, horizont, pravá 4, dlouhá, pravá 6, 50, levá 3, horizont, pravá 2, levá 2, utáhne. Pravá 3. Levá 2, dlouhá, 30. Horizont. Pravá 3, utáhne. Levá 5. Pravá 5. Horizont. Kope, 40. Horizont. Pravá 5, dlouhá, horizont. Levá 4, zúží, horizont, váže, pravá 5, levá mírná, 60, kope, bacha, bacha, váže, horizont, 40, levá 6, pravý vracák, 50, levá mírná, 50, horizont, váže, pravá 6, bacha, bacha, levá 6, horizont, 100, levý vracák, rovně, a máme to za sebou. No, tady aspoň není ten rozdíl tak výrazný, ale stejně. Šlo by to i líp. Ale dobrý, pořád žiju. Pořád tam není žádný SR-ko, je to dobrý. No tyve, R619, jak si to zajel tady, to nechápu. No ještě sníh si dáme, paráda, takže vystřídáme všechno.
Ten trabant bude na odpis normálně. Vlastník by mi snad měl jít o trochu líp, no uvidíme, jestli to bude platit i u Trabanta. Já většinou na sněhu zajedu dobře, no. Nebo jakoby v rámci mých možností. Pravá mírná, horizont, utáhne, bacha, 50. Levá 3, 30. Pravá 6, horizont, 120. Ale ne. To zakřik samozřejmě hned na začátku. Drž se uprostřed, horizont, váže, pravá 6, kope, vynáší, pravá 4, dlouhá, 70, levá 3, klikaté, 30, pravá 3, váže, levá 3, drž se vpravo, horizont, 40, levá mírná, 70, drž se uprostřed, horizont, levá 5, horizont, bacha bacha, prodej, vynáší, 40, pravá 5, horizont, bacha, kope, levá 6, levá 3, 30, bacha, pravá 6, most, teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, pravá 6, váže, pravá mírná, bacha, levá 4, horizont, pravá 4, levá 5, dlouhá, horizont, 40, pravá 3, uklouzaná, 300, drž se uprostřed, horizont, levá 4, zúží, váže, pravá 5, drž se uprostřed, horizont, váže, levá 5, drž se uprostřed, horizont, levá 3, zúží, klikaté, váže, pravá 3, levá 3, levá 3, bacha bacha, brzda, pravá 3, vynáší, 30, levá 4, zúží, 30, bacha, levá 5, 30, pravá 2, váže, teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, 30. Pravá 4, rozšíří, 50. Levá 6, bacha, levá 5, horizont, 30. Bacha, bacha, pravá 3, dlouhá, vynáší, opatrně, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, 30. Drž se uprostřed, horizont, 50. Drž se uprostřed, horizont, 30. Pravá 4, most, 40. Levá 6, dlouhá. Bacha, 30. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 2, vynáší. Za cílem, dobrý. Tady jsem blbou ztratil tím začátkem blbým, no. Ale aspoň, že jsem netrefil ten sloup. A jsem ztratil pár vteřinek, no. Planáre. Tak jdeme do Blanáre. Tři, dva,
jedna, jeď, 30, levá 3, pravá 4, 50, levá 3, utáhne, pravý vracák, utáhne, 50, levá 4, 30, pravá 2, 40, bacha, skok, zleva, 40, levá 3, utáhne, 30, pravá 4, utáhne 1, 40, levá 4, utáhne, přes horizont, váže, pravá 6, utáhne, váže, krátká, levá 2 plus, levá 2, zavře, pravá 2, dlouhá, otevírá, 4, 30, levá 3, neřeš, pravá 3, přes horizont, zavře, levá 6 plus, 80, levá 5, zavře, pravá 4, 60, levá 5, zavře, krátká, pravá 3 plus, drž se uvnitř, levá 4, utáhne, přes pozdní horizont, 50, pravá 2 plus, pravá 1 plus, levá 3, utáhne, 30, pravá 3, dlouhá, utáhne, 30, levá 3, utáhne, 50, skok, drž se uprostřed, 100, přes horizont, drž se uprostřed, 100, pravá 2 plus, 70, pravá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, 30, levá 3, utáhne, pravá 3 plus, dlouhá, 70, pravá 6, dlouhá, drž se uvnitř, 50, bacha bacha, stop, levý vracák, dlouhá, táhlá, 180, levá 4 plus, utáhne, přes horizont, 100, levá 6, 80, pravá 2 plus, 160, krátká, levá 3, přes kopeček, krátká, pravá 5, levá 2 plus, dlouhá, utáhne kosa, pravá 4, poloviční, levá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, 40, pravý mírný vracák, dlouhá, 100, pravá 3, 50, pravá 4, utáhne, přes horizont, 2, 60, levý vracák, utáhne, 40, pravá 1, váže, levá 2, rozšíří, 100, pravá 4, utáhne, rozšíří, 180, bacha, kopeček, váže, pravá 3, utáhne, zavře, 80, přes horizont, drž se uprostřed, pravá 6 plus, 80, levá 4 plus, dlouhá, přes horizont, váže, pravá 4, 50, levá 6, dlouhá, utáhne 5, přes kopeček, pravá 3 plus, 80, pravá 6, přes horizont, 40, krátká, levá 5, váže, krátká, pravá 3 plus, krátká, levá 3 plus, pravý vracák, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, utáhne 3, přes horizont, 60, levá 3, utáhne, 80, levá 3, utáhne 1, 30, pravá 3, dlouhá, otevírá,
levá 3, zavře. Váže, pravý vracák, dlouhá. Klikaté, 40. Krátká, pravá 3, přes kopeček, 160. Levá 2 plus, 60. Pravá 6, 80. Přes horizont, váže, pravá 4, utáhne, 160. Bacha, pravý vracák, 40. Levá 6, dlouhá, 80. Levá 3 plus, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř. Pravá 3. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 70. Levá 2 plus, 80. Přes horizont, drž se uprostřed, 80. Skok, 70. Cíl, příště trochu tempo, pravá 2 plus. Ale jo, dobrý. 100,5 vteřiny, to není tak špatný. Tady s klukama přede mnou jsem se držel na kousek. Radstar, no to je prostě master těchto těch aut, no. Toho jen tak nedám. Ale i tak, no, na moje poměry dostat těch 6,5 vteřiny na 6 minutách není tak dobrý. Už je 4 minuty, no tak hele, nevím, no. Na dvou RZ-ách, na 7 kilometrech nějakých. 4 minuty, to bych to musel taky vyklopit, no úplně. Dáme to rozbij. Ale jako Radstar pořád, jako naděje žije, jo, pořád žije. Tři, dva, jedna, jeď, 70. Dlouhá, pravá 6. Přes horizont, 250. Levá 4, horizont, 80. Levá 5, 70. Brzda. Pravá 3, 140. Přes horizont, 100. Přes horizont, 40. Levá 5, 50. Pravá 4, přes horizont, dlouhá. Levá 4, 200. Pravá mírná, horizont, 60, levá mírná, 180. Bacha, brzda, levá 1, utáhne, levá 3, 80. Levá 6, váže, přes horizont, pravá 4, 70. Skok při brzdi, pravá 6, utáhne, pravá 2, 40. Levá 2, přes horizont, váže, pravá 3. Levá 3, 80. Pravá 2, horizont, 60.
přes horizont, bacha, přes horizont, váže, levá dva, váže, pravá dva, 80. Levá pět, utáhne, váže, pravá tři, váže, horizont, 60. Pravá tři, utáhne, pravá čtyři, 100. Levá dva, přeskok, 80. Dlouhá, levá dva. Přes horizont, pravá pět, přeskok. Levá tři. Pravá dva, 40. Levá pět, horizont, 60. Pravá čtyři, utáhne, přeskok, brzdí levou, 70. Bacha, přes horizont, pravá tři. Brzda, skok, 30, levá dva. Váže, pravá čtyři. Přes horizont. A máme to za sebou. No, jsem to zkazil na konci. Mohl být aspoň druhej. Ale aspoň jsem se docela slušně držel tady, no. On jsem to podělal na tom konci, tam jsem zbytečně se nechal vynést. No takže teďko by nás měla čekat Power Stage, jo, Šunava. Shakedown, nová trať. Uvidíme. Tři, dva, jedna. Jeď, 160. Levá pět, váže, levá dva, pravá dva, pravý vracák, váže. Levý vracák, drž se vlevo, 250. Pět, dlouhá, utáhne, neřeš, 150. Levá čtyři, dlouhá, utáhne, neřeš, 150. Levá pět, dlouhá, utáhne, neřeš, 100. Pravá dva, neřeš, 30. Levá dva, neřeš, levá dva, neřeš. Váže, pravá dva. Pravá pět, 40. Pravá čtyři, neřeš, 40. Levá pět, neřeš, 160. Levá pět, dlouhá, hodně utáhne, neřeš, 120. Do prdele. No ještě že tak. Pravá mírná, dlouhá, 40. Pravá 4, most, 40. Ale to bylo neřeš na tu předchozí 40. Zatáčku, tohle už byla nová zatáčka. Levá dva, pravá 2, levá 2, 250. Levá mírná, horizont, 350.
levá 2, 250. Drž se vlevo, horizont, skok, je, přežili jsme to. To nevadí, naštěstí to byla taková jenom kratička RZ, to jsem ani tolik nestratil. Ale dojel jsem bez SRK, to je to nejdůležitější. No, tady to mě nezajímá. Power stage bych stejně asi žádný body neměl. A pojel jsem Radstara, to je důležitý v celkovém pořadí. Tady jsem to zajel bez SRK, takže dobrý, já jsem spokojený. Samozřejmě mohlo to být o dost lepší, ale i o dost horší. No a uvidíme, co se stane v týdnu, jak to zajdou ostatní a doufám, že to budou nějaký celkem solidní body. Aspoň Radstarově teda minimálně vezmu. No, a to je z Trabantovýho šneka všechno.